Ale žij, jak se mám zbavit sparovodu. Máš taky mámu? To bylo znamená. Mám? Jo. Dvě? Dvě? Počkej, ty máš pak dvě mámy? A jak tě spodělili? Na půl? A máš ségru? Ne, počkej, mám? Mě zajímá máma. Počkej, máš ségru, drž hubu, Aleši. Kolik je tvojí ségře? Ale ty mám tři jenom. Ségry? A kolik jim je? No. A dvě mámy? 10, pro tebe opat akorát. Co? Mě nezapíčovi, ne, vole. 10. Kolik je tvojí nejstarší ségře, kámo? 18. C0N, poslal výško 50 korun českých, prej hezky večer. No. Muze zprosím pozdravit mého kamaráda Jana Polaka Chujeka. Ale ona určitě nespadne ségra. Zavolej jí. Ale ta tady nebydlí. A kolik je druhý nejstarší? 13. More, co to je, kurva? A mám je? Kamu, to už je 13. Mám je nějak přibližně, ale. Já tady nemám mám, já tady mám babičku akorát. Tak babičku. A tak kolik je? CCA. Babičce do piči. Už ponížím laťku. Tak jako... A jestli je to do 80? Je úplně v klidu. Tak ale jako kámo, je to fakt dobrá, zachovaná. A kolik je třeba přibližně? Musám. Hele, přibližně ročník 57. Jakože je 57, co to znamená? Ročník 57. To mám základku, no, tak, co to znamená? No tak ročník 57. Jakože jsem narodila... 2022 minus 1957 je kolik? Já nevím. To už je dost, ty vole. 52? To jakých 52? 60. 57 ročník. 67. 57 ročník. 67. Tak nějak přibližně, no. Ale zase na starém kole se jezdí nelíp, ne? Je tam. Jo, no. Je tam. Já souhlasím. Jako nesouhlasím. Kolik má ne? Nesouhlasím zkušenosti. Ty jsi na starší babky. 65?